Ahoj, vítejte na kanálu EURunner, já jsem David, no a právě vyrážím z obce Velká nad Veličkou a chystám se za 3 dny přejít přeběhnout hřeben Bílých Karpat. Ale o tom tohle video nebude, tohle video bude o batohu, který mám na sobě. Jmenuje se Ultimate Direction Fast Pack, je to 40-litrový baťoch na dlouhý pochody, ultraběhy. No a já už jsem si ho pořídil asi před 3-4 měsícema. Nikdy v únoru 2021, když vyšel. No, ale protože jsem měl zraněný stehno, tak jsem ho nezvládl otestovat až do dneška. Takže tohle je v podstatě moje první zkušenost s tímhle baťohem. Takže první dojmy zatím výborný, ještě potřebuju trošku pořešit, jak si vlastně poskládat věci do toho baťohu, protože teďka jsem se třeba chtěl vyfotit, vyndával jsem stativ a musel jsem sundat batoh, rozepnout ho, pak ho zase nandat, takže to chce cvik. Tím, jak je ten baťoh novej, tak ještě pořád nevím, jak s tím zacházet. Tak, už se skoro blížím k cíli, mám za sebou 90 km, něco přes 3 km nastoupaný a 3 dny mi to trvalo, takže si myslím, že už je to dost na to, abych mohl udělat nějakou zevrubnější recenzi. No a začnu těma negativama. Takže našel jsem jenom 2, to první negativum jsou ty přední kapsy. Mně se to prostě nelíbí, jak je to rozkouskovaný do malých částí, já bych potřeboval aspoň jednu velkou vepředu. No. Takže s tím jsem se nedokázal poprat, samozřejmě už se to trošku zlepšilo, už jsem si tam dokázal poskládat věci, ale není to úplně ono. Mám velký telefon, velkou peněženku a prostě mi to tam nesedí do toho. Takže to je první negativum. Druhý, co se uvádí na webu, ten baťoch je poměrně těžký, má přes 700 gramů, což je u takovýchto baťohů trošku víc, než by mělo být. Ale zase na druhou stranu, podle mě je to vyvážený tou kvalitou materiálu. Nevím, jestli to nepromukavý, ale v noci, když na to pršelo, tak mi žádný věci vevnitř nepromokly. No a kromě toho je vidět, jak je to prostě všechno perfektně festovně udělaný. Když mi to, já nevím, poškrábou trny od keřů nebo něco, tak ten baťoch fakt drží. Takže za mě to není zase tak velký negativum. Prostě nějaký ten gram navíc zvládnu a je to za cenu toho, že mám kvalitní baťoch. No a teď ty pozitiva. Úplně největší pozitivum je, že jsem ještě v létě neběžel 3 dny, aniž bych měl poškrábaný záda. Většinou si je podlepuju tejpou nebo něčím. Tentokrát to vůbec nebylo potřeba, takže ze zadu zřejmě ta nějak ta vyměkčená síťovina, ta vyměkčená pěna, co je pod tím, nějak to působí, že to je fakt jemnější na tu kůži a není tam žádný tření a neškrábe to, takže za mě super. Druhá důležitá věc, nějak se v té hlavní kapse baťohu se nepřesypávají věci, jak je tam poskládám a utáhnu je, tak tam sedí. No a vlastně já mám baťoch 40-litrovej, oni se vyrábí ještě 20 a 30-litrovej. Já jsem si vybral ten 40 a teď mám v baťohu, dejme tomu, nějakých 25 litrů. Ale furt to jde stáhnout, takže se to nese úplně perfektně. Takže myslím si, že od těch 3denních výletů dál to určitě stojí za to koupit ten větší. No, co se mi ještě líbí, líbí se mi ty různý kapsy vzadu. Tu velkou kapsu používám, tu nezapínací používám na pláštěnku a na nějaký další drobnosti, třeba stativy na kameru, na foťák. No a pak zapínací kapsu, tam jsem si teď přehodil peněženku, ale ta je taky výborná, že je hodně po ruce, ale musí se sundat baťoch, takže tam nejsou věci, které chci mít hned po ruce. No, a pak se mi líbí takový ty drobné vychytávky, jakože třeba ty volné cancoury se dají stočit do kuličky nebo do klubíčka a přetáhnout takovou gumou, která je k tomu přišitá, takže to je taky moc fajn. Jako celkově za mě, myslím si, že to je jeden z nejlepších baťohů, který jsem vůbec kdy měl na běhání a
rozhodně doporučuju. Určitě to stojí za to, je to trošku dražší. Já nevím, kupoval jsem to z nějakého německého webu, takže mě to stálo okolo 5000 v přepočtu, ale rozhodně to za to stojí, takže doporučuju a myslím si, že v tom naběhám spoustu kilometrů.